Takže první jarní vycházka směřovala právě do Domu kultury Akord, abychom tady strávili 5 dnů před MDŽ příjemné odpoledne. Stejně jako předchozí první úterky v měsíci se i teď v březnu konal v Domě kultury Akord další senior klub. A na něm se tentokrát ukázal zastupitel městského obvodu Ostrava-Jih Adam Rykala spolu s místostarostkou Věrou Válkovou, aby se seniory probrali témata, jako je bezpečnost v obvodu, komunální služby, podpora akcí pro seniory a mnoho dalších. Možná, že by vás zajímala některá fakta, některé věci, které pro vás připravujeme pro obvod tady. A zrovna bych vás chtěla informovat o založení technických služeb. Hlavním lákadlem byla přednáška Renáty Moskalové o africkém Gabonu. V tradiční tombole byly hlavní cenou poukazy od vedení obvodu na programy v kulturním středisku Katrio. A aby se jen nesedělo, měli seniori na programu taneční vyžití za doprovodu skupiny Petesax. Březnový senior klub zkrátka opět patřil mezi ty povedenější. Uvidíme, co nám přinese ten dubnový. Samozřejmě nějakým způsobem nastudovanou, byli jsme zvědaví, jak to probíhá.